docela zajímavou věc terapeutickou, kterou můžete využívat ve svém osobním životě. A spousta lidí řeší to, jak si mají vytvořit ochranu proti negativním emocem, nebo když jedí nějaké jídlo, nebo aby do těla nedostali něco, co je špatný, co by mu mohlo ubližovat. A spousta lidí si dělá nějaké afirmace, nebo různé modlitby, a někdo si dělá takový ochranný vajíčko kolem sebe, a v podstatě funguje to proti jak negativním emocem, který k nám přicházejí, jak od našich blízkých, partnerů, známých, od lidí zvenku, s kterými se potkáváme, tak taky třeba různě to k nám někdo může vyslat a tak dále. Já jsem včera byl v zahradnictví a nějak jsme se tam s paní bavili o květinách a o tom, jak je hnojit a tak dále a tak dále. To je jedno. A ona mi řekla, když tam dáte takovou tu hnojící tyčinku, tak ono to úplně jako nefunguje. Ona ta kytka ji jako nechce přijmout. A že je lepší takový ty tekutý. Tak jsem, jo, tak super, děkuju za informaci, to je super, že už vím jak na to. A teď jsem o tom tak přemýšlel, že v podstatě i my jako lidský tělo taky nechceme přijímat negativní emoce nebo nepříjemné vlivy nebo záležitosti, které nám nějakým způsobem ubližují nebo nám způsobují nepříjemné pocity další a tak dále. A aby mozek se dokázal ochránit, tak je potřeba mu dát takovou sugestci, podmět, který on přijme a nepustí to k sobě, nepřijme ty negativní emoce. Jak jsem říkal, každému funguje něco jiného. Někdo chce afirmace, někdo chce nějakou modlitbu, někdo se představí, že je ve vajíčku zavřené, jakoby ve váku, že k sobě pouští jenom to pozitivní. A můžete vyzkoušet, když si představíte, že jste květina a že k sobě nepouštíte nic, co by vám mohlo být nepříjemného, nic, co by vás mohlo nějak omezit, nic, co by vás mohlo jakkoliv rozhodit nebo změnit vaše nějaký příjemné pocity. Je důležitý tak, aby tomu mozek věřil. Ať děláme, co děláme, ať vytváříme nějaké myšlenky, pocity, afirmace a meditace, tak ten mozek se musí přesvědčit o tom, že to je pravda. A díky tomu to potom se pro něj stává realitou. Tak zkuste, jestli vám třeba pomůže to, že jste květina, že jste strom, že jste cokoliv, co vám bude příjemného, kámen, a že všechno, co by vás mohlo nějakým způsobem emocionálně rozhodit nebo rozhodit, nebo i třeba stravu, když dáváte do těla, tak že to od sebe odrážíte. A já jsem to teďka zkoušel a je to absolutně fantastické. Jsem úplně nadšený, že to je další podmět na to, jak ten život můžu zkusit, jestli budu lepší o něco. Tak to vyzkoušejte a klidně mi napište, jak vám to funguje. A jinak se mějte krásně a ať se vám daří život. Ahoj.